na matějské pouti, já to dobře znám. Když šplháme, máš-li zájem, zůjdu na tobogán. Halo, tady je to Přijela pouť, nový program skupiny Screamers, která je v nové sestavě ve vašich městech, vesnicích. Ahoj všem, já se jmenuji Lukáš. To, co je pro mě nejdůležitější, je, aby se divák smál a bavil. Jinak mám rád mluvený scénky, mluvený slovo, takže určitě přijde třeba i Halina Pavlovská. Zkrátka každý si v tom pořadu najde 100% svoje. Ahoj, já jsem Honza. O mě se říká, že jsem teda nejlepší česká Cher, nebo Pink, nebo ku příkladu Celine Dion a další. Myslím si, že to bude veliký boom. Města, kam jezdíme 18 let už, tak tam mě lidi znají pro nová místa. Já se jmenuji Jarda Krameš, ve Screamers jsem vlastně už 18. rokem. To ani někteří ti kluci, co přišli, nebyli snad ani na světě ještě. Ale proto se strašně moc těším na to, že přišel nějaký nový hrací motor. Na to se těším, že si myslím, že to bude super. Ahoj, já se jmenuji Patrik, ve Screamers mě čeká docela dost práce, protože jsme se rozhodli, že dáme celému travesty trochu divadelní formu, tak aby se lidi v sále bavili. Kromě toho, že jsem 11 let travesty umělec, tak celý život dělám i další hlasy. No tak podívejte se, pane redaktore, vy jistě víte, že novináře nemám příliš v lásce, ale za tuto otázku vám děkuji. Já skutečně manželce na pouti něco koupím. Já jsem Lukáš Vyvlečka, jsem ze skupiny Screamers, ve skupině Screamers působím 18 let. V programu Přijela pouť, po dlouhé době nasazuji Ilonu Čákovou, nasazuji své nejlepší číslo a to je dvojrole Helena Vondráčková s Lucí Bílou. Nasazuji s Ladím Černým, protože se po roce a půl přidává k nám Italku. Naše jarní turné bude ve všech městech po celé České a Slovenské republice. Těšíme se na vás. Přijďte, určitě se pobavíte.